Dolů, to je ono. Sice ti nacvala špatně, ale aspoň nějak zafungovala, přeskoč si, tak a jdem dál. Pohej si, dolů zase. A pojď přímo po celém, sláve lepší trošku. Jedem. A tam posloucháš tam ruky nahoře ještě. A postav si ty ruce, ať máš palce nahoru. A seď hezky rovně. Nepadej nikam dovnitř, když cítíš, že ona se pod tebou kroutí, volní si malinko dovnitř na tu ruku. Vnější otěž je furt napnutá. Takhle dobře, seď rovně. Trošku váhy do levýho středu, drží ty zhora, potom ona nechápe tu tvoji pomůcku. Protože ty furt cítíš víc vpravo než vlevo. Ty teďka, když svaláš tady v tom oblouku doleva, tak furt máš váhu v pravém středu. Pobízej, lepší. Přežeň to trošku, opravdu si jako našlápně ten náječné, jak chceš dovnitř. Já jsem tak nějak ruku křivá. Že se na tom musí hrozně soustředit, aby opravdu seděl rovnoměrně tou váhou. Tady kolem nás tvoj velký kruh, lepší na otěž trošičku. A dolů, vždycky dolů za ruka, když tam začnu něco montovat nejdřív, to je ono. A tak klidu hezky. Koukej před sebe, uvolněnej ten set. Musí v tom kříži se ti hejbat, celá ta prdel dolů. Sválej, dolů ruce. Pojď přímo a ze zhora půjdeme diagonálu a přes to. Seď úplně v klidu, podívej se tam do toho rohu, už kudy pojedeš. Nejlubí ten oxer bíločernej. Pomalu, ruce dolů, hlavně ty ruce si hlídej dole. No a klidu bezpěkně. A klid. Hodna. A zůstaň tady na kruhu, zase si uděláme pár přechodů na cválání a do plusu. No, můžeš.